Strom života je podle několika moderních interpretací symbolem jednoty a vzájemné propojenosti veškerého stvoření. V tom spočívá jeho podstata a význam. Představa, ve které je strom symbolem Boha Stvořitele, je rozšířena a uctívána po celém světě, protože znázorňuje vzájemnou propojenost všeho živého. Zde je shrnutí nejrůznějších mýtických a náboženských interpretací, které jsou nám známé z historie. Za prvé, křesťanství. Strom života v rajské zahradě. Možná ne až tak známým faktem je, že podle několika překladů Bible strom života rostl uprostřed rajské zahrady hned vedle stromu poznání dobra a zla. Do dnešních dnů se ovšem samozřejmě vedou intenzivní diskuze o tom, zda se ve skutečnosti nejednalo o jeden a tentýž strom. A křesťanské církve se i víceméně jednohlasně shodují v tom, že strom života a strom poznání dobra a zla je opravdu jeden a tentýž strom. Encyklopedie Britannica, nejznámější velká anglická všeobecná encyklopedie a jedna z největších tištěných encyklopedií na světě, uvádí, že strom poznání v sobě spojuje nebe s podsvětím. Strom života zase v sobě zahrnuje veškeré stvoření. A oba stromy jsou zde považovány za svět, respektive velký kosmický strom. Proto je i většina odnoží křesťanství, jakož i mnohé filozofické směry, považují za jeden a tentýž strom. Pro většinu katolíků je strom života symbolem neposkvrněného stavu člověka, respektive celého lidstva. Strom života tedy symbolizuje život v rajské zahradě před zkázou a předtím, než úskočný strážce ráje v podobě hada pokoušel Adama a Evu a jak byl spáchan prvotní hřích, po kterém následoval pád. Ortodoxní křesťané považují za strom života i Kristův kříž. Kristův kříž zde představuje sjednocení země s nebem, hmoty s duchem, setkání lidského srdce s Bohem. Za druhé, strom života z pohledu islámu. V Koránu najdeme zmínku jen o jediném stromu, a sice o stromu života, který se v Koránu také nazývá jako strom nesmrtelnosti. Příběh je podobný jako v Bibli. Had, Satan, navedl Adama a Evu, aby jedli ovoce ze stromu a aby tak neposlechli Aláha. V některých výkladech Koránu je zmínka o více posvátných stromech, ale většina muslimů je přesvědčeno o tom, že všechny tyto zmínky hovoří o jednom a tom samém, o Adamově zradě. Příběh o pádu člověka, o kterém se dozvídáme z Koránu, je v podstatě totožný s biblickým příběhem. Bůh ve 27. verši v Koránu říká: Děti Adama, nedovolte, aby vás Satan pokoušel, protože pokoušel vaše rodiče a ti byli proto vyhnáni ze zahrady a svlečeni do naha, aby viděli svá hříšná těla. On, Satan, a jeho skupina na vás jistě číhají na skrytých místech. Pro nás jsou nevěřící přáteli Satana. Za třetí, egyptská mytologie. Eset a Usir, Isis a Osiris
jsou z pohledu hierarchie 9 prvopočátečních božstev, takzvané Eneada, v mytologii starověkého Egypta považováni za první pár. Podle legend se Eset a Usír zrodili ze stromu života. V mytologii starověkého Egypta byl za strom života považován Akad Bigli, který údajně patřil Iusaset, prapůvodní egyptské bohyni. Egypťané věřili, že strom života v sobě ukrýval život i smrt. Strom života, Akad Bigli nebo akácie, rostl uprostřed 2 světových stran. Směr na východ byl symbolem východu slunce a života, směr na západ pochopitelně představoval západ slunce, smrt a cestu do podsvětí. Ve více egyptských mýtech o stvoření světa se také zmiňuje had a vejce, které snesl pták světla. V egyptských mýtech se často zmiňuje i strom, který údajně symbolizuje totéž jako již zmiňovaný had a vejce. Zajímavostí také je, že strom akátu bílého obsahuje psychoaktivní látku DMT, dimethyltryptamin. DMT je fyzicky návyková droga, o které je známo, že napomáhá vyvolat hluboké psychedelické stavy a duchovní zážitky. Za čtvrté, strom nesmrtelnosti v Číně. V čínské mytologii se dozvídáme o stromu broskve. Na tomto stromě se však urodí jen jediná broskev, a to je jednou za 3000 let. V taoismu se traduje příběh, podle kterého ten, kdo tuto magickou broskev sní, stane se nesmrtelným. Tato kouzelná broskev je tedy čínským stromem života. Její kořeny hlídá drak a její korunu ochraňuje mýtický pták Fénix. Kořeny má zapuštěné pevně do země a její větve sahají vzhůru k nebi. Za jeden z nejnovějších objevů dnešní doby ohledně stromu života lze považovat archeologické nálezy v čínském městě Guanghan v provincii Sichuan. Místo náleziště se jmenuje Sanxingdui. Jedná se o stromy vyrobené z bronzu, které jsou shodné s výše uvedeným popisem posvátné broskve a pocházejí přibližně z roku 1200 před naším letopočtem. Za páté, Majský strom světa. Podle dochovaných informací Majové označovali nebe slovem Tomaonchan a považovali ho za posvátné místo. Podle Májů je však nebe zakryto posvátným pohořím, které se rozprostírá na zemi. Strom světa považovali za střed všeho stvoření, který svými větvemi sahal do všech stran. Každá jedna strana majského stromu světa je zobrazována v odlišné barvě a jeho kmen je chápán jako střed, který od spodu prorůstá všemi vrstvami existence, tedy podsvětím, zemí a nebem. Závěr. Zmínku o stromu jako univerzálním symbolu všech cyklů či úrovní stvoření najdeme rovněž v mnoha jiných civilizacích. Můžeme zmínit zejména civilizace starověkých Asýřanů, Sumerů, severskou kulturu, bahajskou víru či judaismus. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.